Otevřeme si libovolný obrázek zobrazující poušť. Tu s obrázkem pětkrát duplikujeme. A na každou vrstvu aplikujeme filtr fog s turbulencí nastavenou na 5 a opacity 100. Tento filtr aplikujeme na každou vrstvu pomocí klávesové zkratky Ctrl F. Na každou vrstvu s názvem Cloud aplikujeme filtr rozmáznutí pohybem, který je ve filtry rozmazání rozmáznutí pohybem. Délku nastavíme na 150 a úhel na 345. Opět stačí klávesová zkratka Ctrl F. Stačí vrstvy sloučit do sebe, takže ob jednu vrstvu klikáme na sloučit dolů a to je v podstatě vše. Nyní už stačí obrázek uložit ve formátu GIF.